pohyb je základní životní potřebou, stejně jako příjem potravy či kyslíku. Lidský organismus je předurčen pro aktivní pohyb a při jeho nedostatku vysílá tělo pocity nelibosti. Prostě necítíme se dobře. A to platí pro každého z nás. I člověk s pohybovým omezením by měl mít pozitivní přístup ke svému, i když ochrnutému tělu. Samotný běžný pohyb na vozíku během dne znamená pro trvalého uživatele značnou fyzickou zátěž. Proto dobrá fyzická zdatnost klienta s poškozením míchy napomáhá zvládat rychle a ekonomicky každodenní úkony sebeobsluhy, rozšiřuje jeho možnosti pracovních i sportovních aktivit. Naopak nedostatek pohybu podporuje vznik komplikací ochrnutí, jako jsou dekubity, poruchy střevní činnosti, zvýšená spasticita a tak dál. Cílená pohybová aktivita vozíčkáře by měla především korigovat nedostatky ve svalové rovnováze. Cvičením lze předcházet atrofii málo využívaných svalů, trénujeme vytrvalost, zlepšujeme funkční stav jak pohybového aparátu, tak i vnitřních orgánů. Aby ale cvičení splnilo svůj účel, musí být pravidelné, a to 5x týdně, a stát se pro klienta každodenní potřebou. Zátěž by měla být mírnější, stupňovaná počtem opakování cviku. Efektivnější je cvičit spíše kratší dobu, ale vícekrát v průběhu dne. Ještě bych chtěla poznamenat, že ke zdravému životnímu stylu na vozíku patří, kromě pravidelného cvičení, také dodržování správných stravovacích návyků. Jíst jen takové množství jídla, aby byla rovnováha mezi kalorickým příjmem a energetickým výdejem, jíst 5x denně v menších dávkách, málo solit, omezit sladkosti a alkohol. Důležité je dodržování pitného režimu, pít 2 až 3 litry tekutiny denně. Ale vraťme se k vlastnímu cvičení. V minulém roce jsme natočili film s názvem Asistující osoba v roli cvičitele, instruktážně popisující pasivní procvičování ochrnutých končetin a těla klienta s dopomocí rodiny a blízkých, osobních asistentů či pracovníků domácí péče. Tentokrát se zaměříme na cvičení, která jsou určena především pro autorehabilitaci paraplegiků a tetraplegiků s nízkou kliční lézí. Tato cvičení mají za cíl korekci svalové nerovnováhy, ke které dochází v důsledku ochrnutí mezi svaly aktivními, spastickými, částečně či úplně ochrnutými. Rozdělme si cvičení do 3 skupin. Dnes se budeme zabývat prvním souborem, tedy cviky, které jsou určeny k protažení svalstva a pro cvičení kloubů končetin a páteře, a to jak v sedě na vozíku, tak v různých polohách na cvičební podložce, nejlépe žíněnce.
Než si ale začneme popisovat různé typy cvičení, zopakujme si jakési edukativní minimum výběru a nastavení vozíku. Protože při jeho chybném nastavení jsou i cviky prováděné ve špatné pozici, čímž je snížena jejich efektivita a navíc je ohrožena i klientova stabilita sedu. Vozík musí být co nejlehčí, snadno ovladatelný a vyhovovat aktuálním funkčním schopnostem a potřebám klienta. Šířka sedáku by měla být taková, aby se daly ruce lehce vsunout mezi bočnice vozíku a klientovi kyčle. Pak nehrozí otlaky na těchto místech. Hloubka sedáku by měla být taková, aby jeho přední okraj byl od podkolení jamky vzdálen 3, maximálně 5 cm. Zádová opěrka musí být opatřena suchými zipy s možnostmi nastavení podle zakřivení páteře. Výška zádové opěrky musí končit pro aktivního uživatele vždy pod lopatkami. Musí poskytovat jak pevnou oporu páteři, tak i umožnit pažím volnost pohybu. Pro ty uživatele vozíku, u kterých se vyskytuje nerovnováha trupových svalů či horních končetin, je doporučována pevná zádová opěrka s možností nastavení všemi směry. Nezbytnou je pak pro jedince, kteří mají užší ramena a širokou pánev. Dalším podstatným parametrem je správné nastavení těžiště vozíku. Ukazatelem pro odpovídající způsob nastavení těžiště vozíku je sed klienta, kdy jeho prostředníček při spuštěných pažích směřuje k ose kola, k jeho středu. Je-li sed stabilní a tudíž i funkční, může klient volně pohybovat pažemi v předpažení až do spažení, aniž by ztrácel stabilitu sedu. Toho dosáhneme jen tehdy, když vyhovujícím způsobem nastavíme sedadlovou jednotku, tím mám na mysli individuální nastavení úhlu sedáku a zádové opěrky. Uváděné parametry jsou podmínkou efektivního ovládání vozíku, to znamená co nejsnadnější ovládání vozíku s co nejmenší námahou. Správný polobloukovitý, takzvaný propulzní vzor při ovládání vozíku vypadá tak, že klient v zapažení uchopí lehkým sevřením pěstí obruč, otočí kolo vozíku vpřed, uvolní paže a ramena a opět pohyb volným tempem opakuje. Cvičení v sedě na vozíku jsou nejsnadněji realizovatelná pro každého vozíčkáře. Odpadá totiž pro mnohé obtížný přesun na zem nebo na lůžko a příprava cvičebních pomůcek. Také lze předpokládat, že na vozíku se klient dostane k potřebným cvičením vícekrát za den. V sedě vozíčkář nejsnadněji a nejúčinněji protáhne svalstvo a procvičí klouby pletence rameního, paží, vlastní ruky, krční a hrudní páteře, tedy horní poloviny těla. Při protahování šíjových svalů klient napřímí trup, jednou horní končetinou se zachytí vozíku a tlačí rameno dolů, druhou rukou vzpažením z krčmo uchopí hlavu v úklonu, prsty na uchu. Volně se nadechne a na výdech za mírného tlaku ruky, položené na hlavě, ukloní hlavu více k rameni. Opět se nadechne a na výdech tah ještě dvakrát mírně zvýší. Celý cvik opakujeme 3x na každou stranu těla.
klient při protahování mezilopatkových svalů položí pravou ruku na levé rameno. Levou rukou uchopí horní část paže, volně se nadechne a na výdech táhne levé rameno i s lopatkou před tělo. Drží protažení, nevrací se zpět a vždy na výdech protažení ještě dvakrát mírně zvyšuje. Poté cvik zrcadlově opakuje na druhou stranu. Cvik určený k protažení zádových a lopatkových svalů začíná vzpažením z krčmo obou horních končetin mírně za hlavu. Pravou horní končetinou uchopí klient levý loket, volně se nadechne a na výdech táhne mírně loket doprava. Protažení prohlubuje opět ještě dvakrát až do možného maxima. Tentýž cvik pak provede na opačnou stranu, tedy levou rukou uchopí pravý loket a tak dále. Krátké šíjové svaly, takzvané napřimovače hlavy, bývají stažené obzvláště při špatném sedu klienta. Při cviku dá klient ruce do týlu, ramena stáhne od uší, hlava je zpřímená, dech volný. Týlem hlavy tlačí klient do dlaní a opakovaně napřimuje krční páteř a protahuje krátké extenzory šíje. Při pohledu vzhůru je nádech, při pohledu dolů výdech a protažení. Klient předkloní hlavu, obě dlaně zlehka přiloží na temeno. Provádí pomalé rotační pohyby na obě strany s dvouvteřinovou výdrží v krajních polohách. Pozor! Tento cvik není určen tetraplegikům s operačním zpevněním krční páteře. K protažení prsních svalů využije klient zárubní dveří, mezi které se s vozíkem postaví, zabrzdí, spaží zevnitř a dlaněmi se opře o zárubně. Pokud jsou zárubně příliš široké, provádí cvik jednostranně. Nejdříve mírně zatlačí do zárubní, volně se nadechne a na výdech jde trupem dopředu. Opět zůstane v daném protažení a cvik třikrát opakuje. Protažení dlouhých ohýbačů prstů, které jsou přetěžované opakovaným uchopováním obručí, provádí klient tak, že předpaží obě horní končetiny, pravou ruku otočí dlaní vzhůru a levou uchopí plošně za prsty a protahuje svaly na dlaňové straně, tedy zápěstí a prsty. Modifikací je cvik, při kterém klient proplete prsty, předpaží, otočí dlaně od sebe a natáhne lokty. Pro cvičení kloubů zápěstí nám poslouží tužka. Klient položí celé předloktí na stůl a do pěsti lehce uchopí dlouhou tužku. Provádí pomalý osmičkový pohyb, podobný pádlování nazad. Pohyb provede třikrát, ruku uvolní a sérii opakuje pětkrát. Při protahování svalů trupu
jmenovitě zádových svalů, klient si složí pod břicho deku či osušku a pomalu se předkloní, až si lehne na svá stehna. Horní končetiny spustí k zemi a uvolní hlavu. Dýchá volně a snaží se zacílit nádech střídavě do hrudní a bederní páteře. Cvičíme 5 sérií, po 3 cvicích v každé z nich. Protažení střední hrudní páteře do záklonu a současně přední strany hrudníku a ramen provádí klient s pomocí stolu, blízko kterého zabrzdí vozík a opře se o něj pokrčenými pažemi v předklonu. Pak mírně zakloní hlavu a hrudní páteř, volně se nadechne mezi lopatky a na výdech zvýší protažení, tedy záklon páteře. Jako u všech cviků, provádíme cvik 3x a v 5 sériích. Protahování bočního, tedy postranního svalstva trupu, je nejúčinnější a pro vozíčkáře bezpečné, pakliže se provádí u stěny. Klient zabrzdí vozík 20 až 30 cm od zdi. Upažením spaží a opře si dlaň pravé horní končetiny o stěnu. Levou paži spustí volně k zemi. Dlaní tlačí do stěny a současně se nadechuje pod pravá žebra a tím zvýší protažení svalstva. Vrátí se do výchozího postavení a cvik opakuje 3x. Pak ruce vystřídá. A teď si ukážeme způsob, který používá řada klientů k protažení trupových svalů a páteře do rotace. Při protažení trupu doleva se klient zachytí levou paží za ručku vozíku a pravým předloktím tlačí kolena doprava. Tímto mechanismem protahuje klient trup do rotace na obě strany s napřímeným trupem s 2vteřinovou výdrží a prodýcháním v krajních polohách. Zatímco v předcházející sérii cviku v sedu na vozíku jsme protahovali a procvičovali horní polovinu těla, na žíněnce se můžeme více věnovat protahování svalů a procvičování kloubů dolních končetin a páteře. A znovu zdůrazňuji, protahovaný sval musí být vždy relaxovaný. Nikdy neprotahujeme sval, který je právě ve spastické křeči. A provádíme jen takové protažení, které sval dovolí, to znamená, dokud nezačne klást mírný odpor. Protahování stupňujeme 3x, vždy s 5vteřinovou výdrží. A takovouto sérii opakujeme nejlépe 5x. Při cvičení na protažení lýtkových svalů si klient, sedící na podložce, zavlékne ručník za horní část chodidla pokrčené pravé dolní končetiny. Natáhne ji a levou rukou fixuje koleno k podložce. Pozvolna přitahuje chodidlo v ose bérce do mírného protažení, setrvá několik vteřin a protažení ještě 2x mírně zvýší. Totéž cvičí klient také s 2. nohou. Ohýbače kolen jsou svaly, které jsou velmi často zkrácené, a to zvláště u vozíčkářů, kteří v průběhu dne sedí s pokrčenými dolními končetinami. Výchozí polohou klienta pro jejich protažení je set s nataženými dolními končetinami, které doporučujeme pro snadnější provedení cviku svázat k sobě.
Mezi kolena je vhodné vložit například malý složený ručník. Protažení klient provádí tak, že svým předloktím tlačí kolena k podložce a současně předklání napřímený trup. Nesmí se hrbit v bederní páteři. Základní polohou klienta pro cvik protahování svalů vnější strany stehna a zádových svalů je vzpřímený set. Pravá dolní končetina je natažená a levá, pokrčená před pravou, fixuje natažené koleno. Levou rukou, opřenou o lýtko, otáčí klient napřímený trup vpravo. Protahuje tak současně jak svaly a povázky zevní strany stehna, tak trupové svaly a páteř do rotace. Pak polohu dolních končetin vymění a otáčí trup do rotace vlevo. Při protahování svalů na vnitřní straně stehen sedí klient roznožmo a před sebou má velký gymnastický míč. Položí na něj ruce a kutálí míč co nejvíce před sebe. Důležité je držet trup napřímený, nehrbit se v bedrech. Jako u všech cviků, nezapomínáme na výdrž v konečné fázi cviku a na jeho opakování. Teď si ukážeme cvik určený k protažení svalů na přední straně stehna. Výchozí polohou klienta je set na patách s vypodložením především hýždí, ale vhodné je mírně podložit i hlezna. Protažení stehenních svalů provádíme pomalým záklonem trupu a pokrčováním paží za tělem. Pozor na nepříjemné pocity či záškuby protahovaných svalů, signalizující bolest. Výchozí poloha je stejná jako při předešlém cviku, klient sedí na patách s vypodloženou pánví. Pro větší účinnost cviku protažení zádových svalů v bederní oblasti si klient ještě vloží svinutou deku pod břicho a opře se o horní končetiny. Pak se předkloní a v této poloze při nádechu cíleného do břicha zvyšuje účinnost protažení beder. Bederní oblast do rotace cvičí klient tak, že pokrčí dolní končetiny do mírného tureckého sedu a vypodloží kolena polštářky. Otáčí trup doprava opřením o pravou horní končetinu za tělem a levou o stehno. Trup drží vzpřímeně. Po výměně pozice rukou otáčí trup doleva. Chce-li klient protahovat postranní trupové svaly, posadí se s roztaženými dolními končetinami, nakloní se vlevo a opře se o levé předloktí. Následně zvýší protažení vzpažením pravé horní končetiny a snaží se dýchat zejména pod pravá žebra. Pak cvik zrcadlově obrátí. Při cviku protažení hrudní páteře opět využijeme velkého míče. Klient sedí roznožmo na podložce, míč před sebou. O ten se opře před loktími, hlavu položí na ruce a pomalým kutálením míče vpřed protahuje hrudní páteř, mezižeberní svaly na přední straně hrudníku a také velké prsní svaly. Klient sedí zády ke stěně a za hrudník vloží málo nafouklý S-ball či overball. Paže má volně podél těla,
a hrudníkem provádí osmičkové pohyby v napřímení trupu. Procvičování hlezených kloubů provádí klient tak, že překříží pravou dolní končetinu přes levou, pravou rukou fixuje bérec nad kotníkem a levou provádí krouživé pohyby a pohyby ve tvaru osmiček. Poté cvik opakuje v opačné poloze končetin. Protahování plosky nohy, ohýbačů a natahovačů prstů a palce by neměl podceňovat žádný vozíčkář, protože mají tendenci ke zkracování. Staví se do patologického postavení, tedy nevýhodného postavení, a často se tvoří otlaky v botách. Klient při tomto cviku sedí na podložce, kotník pravé nohy má ohnutý v 90-stupňovém úhlu. Pravou rukou fixuje zánartní kůstky a levou rukou protahuje prsty i palec do ohnutí a natažení. Samotným palcem pak může provádět krouživé a osmičkové pohyby v základním článku palce. Jako všechny stranové cviky, i tento opakuje klient i s levou nohou. To byl soubor základních cvičení k protažení svalstva a procvičení kloubních struktur, která mohou provádět paraplegici a zdatní tetraplegici jako autorehabilitaci, a to jak v sedě na vozíku, tak na žíněnce. Jak jste viděli, ke cvičení nepotřebujeme buď žádné pomůcky, anebo pouze takové, které jsou dostupné v každé běžné domácnosti, jako je třeba gymnastický míč. Závěrem si ještě zopakujme zásady, které je třeba dodržovat při cvičení. Cvičte denně minimálně jednou, nejlépe ale dvakrát až třikrát. Cvičte s mírnou zátěží, raději po delší časový úsek než krátce a namáhavě. Cvičení prokládejte odpočinkem. Při cvicích nezadržujte dech, dýchejte pravidelně a koordinujte cvičení s dechem. A pozor! Poslouchejte své tělo, vnímejte jeho reakci na cvičení. To nesmí vyvolávat bolest, spazmy ani jiné nepříjemné pocity, jako jsou třeba mravenčení, brnění či nadměrné pocení. Tak to je dnes vše. Příště si probereme cvičení kompenzační k vyrovnání svalové nerovnováhy, jako je například tento cvik s gumou bez pevného uchycení. Při něm si klient zmenší délku gumy, uchopí oba konce dlaněmi vzhůru, paže u těla, lokty pokrčené. V napřímení trupu a se staženými lopatkami oddaluje konce gumy. Lokty jsou stále u těla. A také si příště probereme cvičení kondiční a funkční ke zlepšení fyzické zdatnosti, která klienti mohou provádět v domácím prostředí samostatně. Ještě si ukážeme jeden příklad. Při tomto cviku, kdy klient procvičuje stabilitu sedu do úklonu, sedí s napřímeným trupem a snaží se tlakem do chodidel aktivovat oporu o dolní končetiny. Míč drží ze široka nad hlavou, která je v prodloužení páteře. Pomalu uklání trup na jednu a pak na druhou stranu tak daleko, dokud udrží paže a míč v ose těla. Nezadržuje dech, volně dýchá. Tak to bylo dnes vše. Naschledanou příště při cvičeních kompenzačních, kondičních a funkčních.